Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás zde na tomto místě, tento chladný den. Bylo mi svěřeno odvyprávět vám jeden z dávných příběhů. Vrátíme se do temného středoví. Dvě pánství, dva pání, dva tábory bojovní. Toho dne se střetli na zimním bitevním poli. Toho večera bylo bitevní pole posuto mrtvým a tím mezi sebe pozvali smrt. Smrt poslala duše padlých na onen svět. Kraj široko daleko byl zachvácen zkázou a zhoubou. Když se mor a nemoci vidí, pověřil opata, aby našel někoho, kdo mu pomůže to záhadu objasnit. Právě vás jsem potřeboval. Mor se roznesl po naší krásné zemi. Však proslýchá se, že je jedna vesnice, které se to naštěstí vyhýbá. Není mnoho vesnic, které ještě nebyly zasaženy morem. Říká se, tyto vesničané jsou mimo dosah smrti. To se hluboce mýlí. Nastaly těžké. Dobrá, učiníme, čo si žádá. Vydáme se hned na cestu. Oh!
čarodějnictví. Obcovala si s ďáblem. Poneseš trest. Budeš upálená. Sesty, umněte! Co provedla ta žena? Je ve spolku s ďáblem. Otrávila sundu. A teď je půlka vesnice mrtvá. Umírání začalo, když byla u pramene. Viděli jsme ji, jak pronáší svá kouzla. Musí schodné! Nestačil jenom svobody. Stejně by jí znovu dostihli. Ušetřil jsem jí bolest a trápení. Někdy je to vše, co může člověk udělat. Na ně! Pobíjte ty hovada a poberte, co kdo může. Jste nás zapadli. A co po nás chcete? Naši vesnici zachvátil mor. Lidé umírají, zásoby se tenčí. To nás dohnalo až k tomu, že zdeloupíme a přepadáme. To ta beznaděj a zoufalství a hlad. Vydejte nám, co máte a táhněte do horoucích pekel. Hledáme vesnici, kde prý nikdo netrpí more. Tam bude jistě jídla dost. Jděte s námi! Dobře, dobrá. Nic víc ztratit nemůžeme. Pouze získat. Veď nás tedy. Ves, o které se říká, že je mimo dosah smrti. Tak čeho si žádáš? Jsem vyslanec z pověření biskupa. Nebo k vám snad nedorazili zvěsti, že v celé zemi zabijí? Pouze zvěsti dorazili. A my chceme, aby to tak zůstalo. Tohle nikam nevede. Musíme na ně zaútočit.
rozhodím politiky hnisavé volátky. Nic nezmůžu, protože stačím zovátky. Krůta a věrná. Zvracejte je. Žedám šlechtit kamení zde. Zvonění zvonu a jistý plán. Teď všichni poznáte, co já jsem zač. Poděkovat divákům, kteří se dostavili v tak hojném počtu. Doufám, že se vám náš příběh aspoň trošičku líbil. Určitě tady všichni účinkující nechali co nejvíc, co mohli. A teď bychom jim chtěli poděkovat skupiny Martom Alterum, páni Stýřová, takže máme páni Stýřová, Briganti z Litvínova, Gargen, Glorie, Garde, Pelago, Jezerničtí páni, Tartas! Páni z Kostoma! Plzeňští templáři! Askalon! SPHD Armentum! Hov Dunovic! SHS Ordo Militari a pořádající skupina Společnost života Červikého VRLED. A samozřejmě, pojďte se uklonit, tady hostující členové a členky. A samozřejmě skupina Agmen a pořádající, bez něhož by tato bitva rozhodně nebyla, Ondra Dragula a jeho přátelé. Takže zase někdy nashledanou. Tady furt pořádný, doufejme, že za dva roky. Děkujeme vám a jak jsem řekl, budeme se těšit.